Takže dobrý večer, já se jmenuji Jiří Hlavenka a jsem rád, že jsem tady byl na první schůzi Pirátů v životě. Mně se to hrozně líbí, teda, jak tady diskutujete, tak to má být, no, tak to je život. No. A mně se líbí, že to má prostě pravidla, procedury a nakonec se prostě jakoby dostuje bez toho, že se třeba někdo zarupe do země nebo nějak umlátí k tomu, na čem je shoda. Nicméně ke mně. Krátce představím, co mám za sebou. Vlastně podnikám asi 25 let, převážně v oblasti internetu, technologií. Asi i víte firmy, kterým jsem se podíval, že byly brněnské firmy, jsme převážně Brňáci. Computer Press byl první, což bylo teda vydavatelství, vlastně počítačové literatury, tady je tady programátor, tak myslím, že ještě s našimi knihami ještě někde má. Pak ty další počiny byly hodně v internetu, Vltava byl první internetový obchod, dalších jakoby, řekněme, aktivit, které jsme podnikatelsky dělali, byly snad desítky. Potom to podnikání, potom vlastně tu firmu jsem vlastně založil a spoluřídil, potom jsem, když jsem se nám to podařilo tu firmu prostě prodat, tak vlastně jsem se z toho podnikatele stal něčím jako aktivní investor. To znamená, že vlastně pomáhám jiným kolegům v realizaci jejich snů, ale jsem tam takový poměrně aktivní. Jo. To znamená, že nejsem investor, který tam dá peníze, nezajímá mě to, ale snažím se s nimi třeba hodně nějak pracovat a nějakým způsobem třeba přispět i více než prostě těmi penězi. Působím tady na JIC-čku jako mentor, což si myslím, že je taky jako zajímavé a užitečné. Z těch pozdějších potom firem, možná kdo se pohybuje v komerci, tak zná asi ostravské Nedirect, což byl výrobce e-shopů, což vlastně založili kdysi moji kolegové z firmy a potom tam potřebovali nějakou jakoby pomoc, tak jsem koupil nějaký podíl, pomohl jim a to se pak prodalo vlastně Allegru, že jo, který vlastní Alcro a tak dál. Z těch dnešních investic nebo firmy asi nejzajímavější Skypicker, což je firma poměrně známá, dneska už jakoby několika miliardový šílený brněnský startup, který roste jako naprosto zběsilým tempem a jsou to teda jako, jsou to ďáblové, jsou úžasné. Já jsem se o politiku vždycky zajímal, protože mě prostě zajímá veřejné dění. Jako asi hodně zajímá. Nejsem jako takový ten, který si jede svoje, a protože si myslím, že to je hrozně důležitý pro naše životy. Nikdy jsem do něj aktivně nevstupoval, nebyl jsem členem politické strany, zatím taky stále nejsem. Ani bych řekl, že upřímně, že neplánuji, ale může to všechno teda vývoj změnit. A znám se nějak historicky s brněnskými zelenými spíš na osobní bázi. Jo? To prostě jsou to lidé, s kterými se znám třeba dlouhá léta, mám je rád. A tak nějak jako přišlo někde v hospodě nebo někde na to, že říkali, hele, ty jako pořád tady o tom jakoby kecáš a nechceš teda jako taky pomoci. Jo? Přestat mluvit a začít dělat. Já si konec konců myslím, že to je i asi důvod nebo impuls vás všech, protože jste taky do toho šli nejenom, abyste prostě na fórech někde jako říkali, co je blbě, a protože jsme si asi všichni uvědomili, že jakoby ty prusery, které se třeba tady ve veřejné zprávě dějí a ty zvěrstva nezměníme jinak, než prostě, že do toho půjdeme a zkusíme to změnit. Prostě zkusíme na svou stranu získat dostatek lidí, ona se to nepovede hned, tak se to povede příště a je to prostě krok za krokem. Jako já mám dokonce pocit, že už nějaké výsledky jsou vidět, když jsou jakoby hrozně částečné. To znamená, že jsem souhlasil s návrhem zelených, abych byl na kandidátce pro krajské volby. Co se týká kraje, já nebydlím v Brně, bydlím kousíček od Brna, na Brno venkově, u Uherské Výtyšky, ale Brně mám firmy, takže to znám. Myslím si, že asi jakoby všichni víme, že kraj samozřejmě není to nejhlavnější, že prostě z hlediska rozpočtu je to spíš jakoby menší rezort. Na druhé straně je ve spoustě věcí velmi důležitý a vlivný. A myslím si taky, že asi jsme si všichni uvědomili, všimli toho, že po posledních volbách, které dopadly na Brně nečekaně zajímavě, tak takový ten gang, nebo abych to teď nevím, jak to nazvám, tak se promptně přesunul na kraj. Jo? Takže jako si myslím, že vyměst z toho kraje by vůbec nebylo špatný. A konec konců zase je to podle mě velmi dobrý základ prostě k dalším volbám. Že? Čím víc prostě úspěchů v volbách regionálních, krajských, tím je prostě zaděláno potom na ten celostát, který je samozřejmě jako klíčový. Ze zelenými jsme diskutovali na začátku prostě o tom, že budu někde na kandidátce. Posléze zelení přišli s tím, že teda bych jako eventuálně dělal lídra a že jsou tam možné koalice s Piráty, případně jsou tam ještě nějaké další varianty. To mě teda trochu zaskočilo, to mě tak řekli jako z mosta do prosta, ale nakonec jsem se na tom teda, jsem řekl, že asi jo.
Nicméně, pokud bych měl dělat lídra kandidátky, tak je pro mě úplně zásadní jaksi podmínkou, aby vlastně strany koalice, pokud budou, což asi budou, abych jakoby měl jejich podporu. Jako nemůžu tam být jenom jako kandidát zelených, kde ostatní říká, ta je ta hlavenka, jako se to jako jaký divný. Takže jako i proto jsem tady. Z mého pohledu si myslím, že z těch možných variant je ta, jako skoro bych řekl, že neexistuje lepší varianta než zelení a piráti z hlediska kompatibility. Samozřejmě, že tam můžou být jako nějaký rozdíl. Je úplně jasný, že piráti, když budou chtít sestavit vlastně velmi dobrou kandidátku. To je prostě jasný. Ale v těch krajských volbách si myslím, že jestli ta výsledná entita má něco znamenat a prostě nějakým způsobem do toho promluvit, tak musí získat, já nevím, 10 a víc. Prostě, aby to nebyl odřezek, který prostě si tam někde živoří prostě s pár mandáty a všichni se mu smějou, chodí na schůzi, dá si kafe a odejde doma, nic nedokáže. Já vím, že třeba se vám to nelíbí, jakoby koalice, že třeba máte něco vůči zeleným nebo někdo další, já to naprosto chápu, já si myslím, že to může být, jako ty osobní nějaké důvody mohou být. Jako řekl bych asi tak, víte, koalice to je vždycky, že si vyrvete ledvinu jako v zájmu vyššího cíle. To se nedá nic dělat, to tak prostě je, jako myslím si, že se stavím koalici, prosadím všechno, to nejde, ale prostě 11% je víc než 5 a 5, jo, nebo jak by to prostě dopadlo. Plus myslím, že se mi ještě líbí hrozně moc to, jak jsem tady se Svatou Bartíkem si hovořil, že by Žitbrňáci podpořili tu kandidátku, dokonce mě bylo řečeno, že za to téměř nic nechtějí, že dodají hrozně moc hlasů. Ani za to nechtějí, jsou hrozně hodní, ale jako, to je jako výbor, ne, tak že třeba jednoho člověka, který je zase dobrý a podpořit třeba tu kandidátku, ale jako mně se to zdá hrozně pozitivní, protože zase si myslím, že ten překryv a jakoby nějaký lidský pochopení mezi těma třema entitama je tam prostě dobrý, konec konců zkoušíte si to prostě jakoby na Brně, že jo, takže už se znáte, to je hrozně důležitý, protože zase, že Brno je prostě jako monstrum, že jo, v tom kraji je důležitý. A prostě celý mě to hrozně, jakoby, hrozně dává smysl, prostě to, co se jakoby formuje na Brně, tak jakoby svým způsobem jakoby zopáknout na kraji. To je víceméně asi závěr té mé přednášky. Já bych si, kdyby došlo k té koalici zelení, piráti a podpora Žitbrno, tak bych tím byl nesmírně poctěn, protože se mně stejnou měrou líbí zelení jako piráti. To ty neříkám kvůli tomu, že jsem na pirátský schůzi, to já říkám i zeleným. Jo. Kdybych měl dva hlasy, tak vždycky dám jeden zelený, jeden pirátům. Mám jeden, tak ho dávám častěji zeleným. Myslím si, že já budu lichotit, ale to není jako, že předvolební jako guláš. Jo? Že prostě jsou oblasti, zejména v tom, jakým způsobem technologie ovlivní naše budoucí životy, v kterým rozumíte naprostou nekonečnou převahou líp než všechny ostatní strany. Že to stane strašně důležitým tématem. Že ty ostatní strany, zejména ty tradiční, o tom nemají sebe menší ánu. Prostě ani nikdy mít nebudou. Prostě to je 50 plus a málo kde je tam. Řekněme tak jako já, že jsem měl to štěstí, že jsem se prostě nachomítl k tomu internetu prostě v 94. a už jsem ho neopustil. Takových lidí já nevím, co někdo je. Jako, jo. A když se tam třeba dostanou mladí, to jako my už budeme mít prostě fousy zase až na zemi. Takže považuji vlastně tu problematiku, kterou vy akcentujete třeba ve svým programu za jakoby strašně důležitou pro budoucnost země. Takže v tomhle smyslu se mě osobně hrozně líbí, že jsou tam zelení, který znám. Jakoby tam je moje, řekněme, láska, nebo jak bych to řekl, důležitost životního prostředí, důležitost prostředí, ve kterém žijeme, což je hrozný akcent zelených, plus občanská společnost a na vaší třeba straně hrozný akcent prostě technologií. Ještě k té kandidátce, kdyby k tomu došlo, já bych byl i hrozně rád, kdyby ta kandidátka byla silná a byly tam prostě silné osobnosti z jedné i z druhé strany. A teď to jako bude znít tak trošku jako svazácky, jako že prostě kdyby to byl jako fakt dobrý tým, že to není o lídry. Ty prostory třeba v médiích a všude možně budou dostávat víc lidí. Lidé už jsou zvyklí číst ty kandidátky, jsou zvyklí křížkovat a kroužkovat a prostě když těch prvních řekněme 15 míst, což jsou také jako bajvoko volitelné místa, budou obsazeny skvělýma lidma, tak si myslím, že to může strašně moc pomoct. Jo, a že prostě ten volební zisk může být prostě krásný a pak s tím krajem prostě můžeme zatočit jako tak, jak tady kolegové to dělají na Brně. To je asi všechno z mého představení. Já jsem vlastně spíš přišel odpovědět na vaše otázky teda, jo, ani se nepředstavoval, takže jestli jsou otázky, nevím, protože jestli to někdo řídí teda. Já tady. Tak udělovat, já si netroufnu, jo, co takže já
opravdu v nějakém pořadí přemapazí. Zatím nebudem zavírat diskuzi. Já bych si dovolil první, když teda můžu zneužít svého postavení nejvyššího. A technicky na té kandidáce, když budete líder, tak musí být nominující strana, které mimochodem připadnou peníze za mandát. Penězích na mandát, to se domluvte strana strana. Jestli se třeba nějakým způsobem šápnete, to toho mluvit nebudu. Jako první mě požádala strana zelených a já si teda to dovolím ctít. Nicméně jako je to na vás, jak se dohodne. Jo? Jako, mně je to víceméně jedno. Jak jsem říkal, prostě obě strany já mám stejně rád, když to řeknu takhle. Takže mě je to opravdu jedno, ale jako být s tím, to, že mě nominovali zelení, takže to beru jako default, jako možnost. Jo? Tak já si můžu na tohle jenom zareagovat. Dobře. Není to otázka. Reakce, myslím si, že Piráti a zelení mají zkušenost jako s koalicema několik. A ta, co jsme měli prvně, co jsme měli v těch senátních volbách, tam vlastně bylo jasně napsáno, že ty prostředky se dělí jak v nákladech, tak ve výnosech. No a myslím si, že to tak je na všech úrovních, pokud je nějaká koalice Piráti, zelení, to jenom reakce. Já jestli jsem mohl jenom taky zareagovat. Já nejsem členem Pirátské strany, chtěl jsem zareagovat za zelené, jako v této otázce. Je to věc, o který můžeme určitě jednat. Má to dvě stránky, jednak když bude teda lídr za zelené, tak se můžeme dohodnout, takže druhé a třetí místo bude za Piráty. Stejně tak naopak, když bude lídr nominovaný Piráty, tak druhé a třetí místo bude za zelené. Jako jsou to věci, které jsou otevřené. Jako, my budeme samozřejmě rádi, když bude Jirka Hlavenka náš kandidát, ale pokud by to mělo být nepřekonatelným kamenem, tak se o tom můžeme určitě dál bavit. A ještě snad tomu, že jako nezkuse na lídra, jo? Jako když tam bude někdo jako velmi úctyhodný, tak další do toho spořadí, jestli se můžu páčit. Tak já bych měl dva dotazy. Ten první je, jestli jste byl úplně v případě zvolení zveřejnit kompletní majetkové přiznání. Jasně. A druhý je, jestli jste kompatibilní s demokratickým jménem Pirátů. Já jsem četl dokonce podrobně váš celý program a jsem naprostá většina věcí, jsem s nimi úplně jakoby v 100% souhlasu. Někde si myslím, že bych prostě třeba diskutoval, mám trošku odlišný lidský názor. Jo? Ale prostě to je, já myslím, že to je důležité, já chápu přesně tak, jak piráti jak si fungují. A takže myslím, že na obě otázky ano. Jo? To zřejmě není problém. Já jsem vlastně k majetku přišel v podstatě výlučně prodejem spíš společností, což je jako zapsáno. A nějak jinak. Já si můžu přesně u toho demokratického minima, kde jsme se právě všichni bavili v rámci pamětí přípravy kandidatury, takže jsme bavili o tom, že to jako je sice krásná věc, ale v praxi to není úplně jednoduché, protože to znamená, že člověk by měl sám odpovědně přečíst těch 150 materiálů, které jsou na každý zastupitelstvo na to týden, je to, dejme tomu, 1200 stránek, je to 15 až 20 hodin čtení jenom těch materiálů. To znamená, že pokud byste přistupoval na demokratický minimum, znamená to, že opravdu zodpovědně přečtete všech těch 12 stránek na každý zastupitelstvo. Jenom tak jako pro představu, co to je hodně a hold bych musel to obět odstoupit. Já samozřejmě tu úplně praktickou otázku nebo praktickou problematiku neznám, takže třeba jak objevné jsou vaše materiály, opravdu nevím, ale jakoby jsem, vím, že vlastně tím, že vznikla ta možnost, že bych teda tu kandidátku vedl, tak to vím, že to znamená dostatek, že toho času, které to budu celé věnovat, nejenom předvolební, ale i prostě následné, bude prostě daleko více, než jsem si myslel, ale hoď jsem s tím kompatibilní, ty firmy mě fungují celkem sami, takže to já jsem Svatě Bartí, jsem tady s kolegou Woodym ze Žít Brna, s mandátem pozorovatele a tlumočníka zpět do Žít Brna. Je to k hostovi? Je to přímo k hostovi a i k koalici. A na můj podnět jsme v posledních dvou, třech měsících o tom, jak se postavíme ke krajským volbám v Žít Brnu, nezávazně diskutovali. Nemáme žádný odhlasovaný závěr, nicméně z diskuze vyplynulo jednoznačně, že Žít Brno nepůjde do koalice ani nepodpoří samostatnou kandidátku zelených, nepůjde do koalice ani nepodpoří samostatnou kandidátku Pirátů. A teprve v případě, že vznikne koaliční kandidátka Pirátů a zelených, tak se nejspíš nestane nebo nebude usilovat o to, aby bylo si koaličním spolu kandidujícím subjektem,
ale velmi vážně asi bude zvažovat podporu. Má to samozřejmě několik podmínek. První teda, tu jsem definoval, vyslovení podpory je vázáno na to, že prostě koalice těchto dvou subjektů nějakým řádným způsobem vznikne nebo začne zpět k vážnému, jak si vzniku. Jo. Druhá podmínka je v osobě lídra, když jsem se dozvěděl, že by o tom byl vážně ochoten Jirka uvažovat, tak mě naplnila velkou nadějí. Myslím si, že to je impuls v první řadě spíš pro vás. A já, jelikož jsou z Jirkovy líhně, moje první takové jako postpankáčské zaměstnání v roce 99 bylo tak produkční computer pressu. Já jsem strávil rok a strašně hodně jsem se naučil, tak jak bych to řekl, tak budu velkým, v rámci Žitrna velkým jako Jirkovým ambasadorem. Dále bych se, i když už to možná bude lehce mimo mísu, tak někdyž tak vezměte slovo, pokusil přimluvit za vznik té koalice, jakkoliv o to neusilujem z pozic Žít Brna vůbec a prostě čekáme, jak to dopadne. Můj osobní názor je ten, že pokud dneska zase vyšel průzkum, kde Piráti i Zelení mají svorně 2% v rámci velké statistické chyby, já si myslím, že na Jižní Moravě možná dokonce o pár promílí každý subjekt více, a vzestupná tendence je trošičku více u Pirátů, tak pořád je evidentní, že ani jeden ze subjektů, tedy ani vy, ani naši zelení kolegové, na samostatné kandidáce plus 5% neudělají. Takže si říkám, jestli politika není i trošičku o pragmatismu. Já mám teda navíc ještě zkušenost, se přiznám v letech. Prostě kdysi dávno jsem byl 5 let zelený. Jo, už to je opravdu dlouho. A takže znám ty zelené zevnitř a znám, myslím si dobře, voliče zelených, Žít Brna a Pirátů a vidím tam i velký průnik. Neznamená to, že by každý, kdo v minulosti volil zelené nebo Piráty, nebo dokonce Žít Brno s podporou Pirátů na velkou radnici, řekl jasně, budu vás volit, bude tam určitý malý odpad, ale zároveň tam bude velká synergie, velký bonus za takovouhle koalici. Čili matematika v tomto bude neúprosná a hovoří ve prospěch koalice, protože ani jeden subjekt v tuhle chvíli podle mě nemá reálnou naději sám, pokud se nestane nějaký velký zázrak, což se může ještě jako přihodit samozřejmě, jo. Tak v tuhle chvíli ještě moje odhady bohužel často jako vychází s výjimkou mých vlastních kandidatur, tak tam je to vždycky mnohem lepší, si myslím. Tak toto je můj osobní jakoby závěr. Ta koalice, my si ji zkoušíme a funguje na úrovni Brna dobře, já jsem teda jenom radním na městské části Brnosce, takže tu osobní zkušenost nemám. A dovolím si jako říct, že pokud má mít tato koalice lídra, tak by opravdu měl být jako nezávislý, nestraník a nezávislý. A to Jirka je. A s dovolením ještě zabrousím víc jako Jirkovi. Jo? Jirka je homopolitikus. Bloc.cz, přečtěte si, co píše. On vám teď říkal, jak souhlasí s vašimi minimi a programy a tak dál. To jsou jako možná, od kterých bych to bral jako keci. Nastrujte si i vy jeho, jak on přemýšlí o věcech veřejných i neveřejných. Jako biznisový články se tam vyskytují zajímavý velice taky. Čili pokud mám učinit výrok za Žít Brno, tak vlastně Žít Brno nemá k tomuhle statement, ale z té diskuze opravdu vyplývá, že v případě toho, že vznikne nebo bude vznikat vážně seriózně vaše koalice, koalice zelených a Pirátů, tak v Žít Brnu je zaděláno na vážnou diskuzi o té podpoře, s tím, že samozřejmě pak bychom rádi toto pokrevní bratrství spečetili, pokud, a to, o tom se budeme muset vést diskuze, vyslání vlastního kandidáta na nějaké reálně volitelné místo. Předběžně jsem říkal třetí, čtvrtý,
máme tam už i možná nějaké jako zájemce, tak já se snažím brzdit, že to budou primárky, pokud budou tyhle ty x věcí se stane. Nicméně, přestože to takové předbíhání vlastně nemám rád, tak je to i známka jako nějaké zdravé tendence, že ty zdravé ambice tam jsou a ty jména, které padají v diskuzi, tak jsou za mě velice zajímavé. Takže nemám žádný dotaz, držím vám pěstí, ať se rozhodnete dobře. A kdybyste chtěli potom nějaký vzkaz na závěr abstrahovat vůči Žít Brnu, tak buď to tady ještě s kolegou vydržíme, nebo nám to pošlete nějakým poštovním holubem. Děkuju za pozornost. A já se zeptám teda hosta, jestli má nějakou reakci k tomu, když teda to nebylo otázka. Dobře, tak se zeptám, jestli jsou další dotazy na hosta. Nebo něco k tomu. No, mě by zajímalo, tak stále jste za Computer Pressem, za Vltavou. Což se pojí s, vlastně s nějakou, řekněme, s autorským právem. Jak vnímáte tuhle tu část programu, která je jako pochopitelně pro Pirátskou stranu nejenom klíčová, ale je to vlastně vůbec ta záležitost, kvůli které Pirátská strana vznikla a nejenom ta česká. Čili by mě zajímal váš názor v této oblasti. V této oblasti došlo k velmi podstatnému vývoji během třeba posledních 10-15 let. A samozřejmě ten vývoj jakoby reflektuje i samozřejmě změnu názoru. Že pokud byste se mě zeptal před těmi 15-20 lety, tak bych pravděpodobně říkal, no je to jasný, prostě autorský právo a tečka. Dnes si myslím, že to, k čemu vy se jak si vyjadřujete a co je prostě vaším samozřejmě hrozně důležitým tématem, prostě odstranění kopírovacích monopolů, svobodný software a tak dále, tak si myslím, že to je přesně věc, která zase naprosto vystihuje dnešní dobu a jakoby budoucnost. Takže já jsem tam s vámi majoritně zajedno. Mám tam samozřejmě určitý otázky nebo určitý jakoby takový háčky, kde se ptám sám sebe a neumí si dát na to odpověď, jestli by třeba vznikala některá hodně dobrá umělecká díla v případě, že by vlastně jakoby byl copyleft, jo? Nebo prostě byl tady ten kopírovací dnešní zákon. Samozřejmě tak, jak je dnešní autorský zákon, je otřesný. To, jako o tom není spolu, je to prostě hrůza hrůzoucí. Ochrana za hru 50 let a tak dále nemá už sebe menší opodstatnění v dnešní době. Jo? Nevím samozřejmě, jestli jakoby je ta situace zralá a jestli jakoby, řekněme, je to přínosné pro všechny, kdyby třeba opravdu byly kopírovací práva jakoby šmahem odstraňovány, tak dál. Jo. Takže já myslím, že ale nevím na to, mě třeba i zajímá jako váš názor, jo. Jestli si třeba myslíte, že vy třeba speciálně, mě jsou blízky knihy, jo. Jakoby neznám příliš hudbu, neznám příliš video, v hudbě bych řekl konceptování, merchandising je jakoby dobrý v té knize, chudák autor, on má ty autorská čtení, ale to je jako, asi fakt jako není úplně. A já jsem teda autor asi 35 knih, jo, mimo jiné. Jo. To byla hrozná dřina, jo? Jako ono jako opravdu jako zadarmo by to, nevím, jestli by mě, nebo nebylo takhle s rizikem, jo? Že vlastně udělá jednu a bude to v plén a spolehá se třeba na nějaký donorship nebo tak, nejsem si úplně jistý. Já vím, že samozřejmě vy tam máte možnosti, že autor si to učí a tak dál. Takže snad jestli to takto stačí, jo? Je to takový, není to úplně kompletní definitivní odpověď, ale tak třeba o tom se klidně můžeme diskutovat, třeba mě přesvědčíte nebo já vás, jo? To jako o tom to je. Se třeba já osobně s váma rád. Jo, to někdy, jako já to rád. Jasně, jasně. Já to chápu, že to je důležitý a jako víte, nejsem s tím už nějak tak jako, že bych tím byl smrtelně ovlivněn, protože vidím prostě ty nesmyslně přísná omezení v autorském zákoně a v copyrightu jako definitivní brzdu, obrovskou brzdu. Na druhé straně prostě si nejsem jistý, jestli vím, jak daleko mohou ta jaksi odstraňující opatření jít, aby to třeba úplně nezdevastovala nějaká odvětví, třeba odborné literatury nebo tak. Jo. Tak to bylo taky delší, já jsem mluvil, že to se rozkecám. Já bych měl takové dvě dost drsně pragmatické dotazy. Teoretické možnosti, kdybychom se domluvili Piráti a Zelení na koalici, byste byl, řekněme, na jednom z čelních míst, to asi jsme pochopili. Kdyby byla varianta, že bychom se na koalici nedohodli, přijal byste případnou možnost, že byste kandidoval jenom za Piráty nebo jenom za Zelené, nebo ani jedna možnost by nebyla? Musím vás klamat v tom, že bych kandidoval za Piráty, asi ne, protože jak říkám, dostal jsem nabídku od Zelených a přijal jsem ji, to by ode mě bylo velmi nectné, kdybych to jakoby odmítl.
a myslím si, že bych se účastnil vlastně těch voleb, ať už by do toho zelení šli sami, nebo s někým jiným, víte, že tam jakoby je možnost další nějaká otevřená, rozjednaná, která si myslím, že není úplně špatná, ale je to prostě trošku jakoby takový pragma, jenom nic než pragmatický společenství a sčítání hlasů třeba s určitým jakoby asi přesahem, ale rozhodně ne tak velkým jako u vás. A druhá otázka, jaký program byste prosazoval, nebo co vidíte jako nějaké klíčové problémy v kraje? První věc je, že program je důležitá věc, jako zásadně, jestliže má být koalice, tak tuplem. Já nejsem ten, který přichází a vnáší program. Prostě já jsem jeden z kandidátů. Předpokládám, že program budou tvořit politické strany, které budou tvořit koalici. Já bych hrozně rád, nebo skoro by zase je to jedna, ne že podmínek, ale myslím, že to je nezbytný, aby se velmi dobře zhodli na velmi konkrétním programu. Ne žádný všeobecný jako nějaký světlý zítřky, ale prostě opravdu prostě program, který je do jednotlivých věcí. Pro mě je osobně důležitý, abych prostě pokud bych byl někde v tom čele a člověk pak je takovou tou mluvící hlavou koalice, aby tam nebyly věci, které, jak se říká, by mě nešly přes ústa, prostě z kterých by byl nějak naprosto úplně zásadně proti. Ale tak, jak zná program váš a zelených, tak si myslím, že to nepředpokládám. Co se mě týká, jakoby, tak je to spíš názor než program. Já jako nemám program, program mají pro strany, že? Tak já vnímám kraj především, jakoby, Teď trošku abstrahuji od těch velkých témat a jdu k těm malým. Kraj je víceméně vnímám jako důležitou servisní organizaci pro obce, protože opravdu majorita prostě v tom kraji se děje v obcích. A jak se praktické činnosti, času stráveného, peněz samozřejmě. A dnešní kraj je vůči obcím v podstatě takový animozní dosti na ně kašle, což znám i z vlastní praxe, že obce se říkají jako kraj, to vlastně nevnímáme. Vlastně to je nějaká přerozdělovna nějakých peněz, o kterých my ani nevíme mezi kým a jak a proč. Že obec Drásov připomíná švýcarskou vesnici, že v poslední době a tak dále, z jistých důvodů. To jsou prostě podle mě hanebnosti. Takže já myslím, že jako výborný servis obcím, opravdu kraj podle mě prostě je instituce, která má pomáhat obcím prostě jako vyplnit jejich plány. Plus samozřejmě jakoby kvalitně zpracovat ty vlastní, toto, co má v gesci. Jo. Ale úplně jakoby, říkám, nejsem ten, který by přišel a řekl, já chci třeba silnici někde, nebo nějaký jeden konkrétní bod. Je tam stotožnění s programem zelených a pirátů, které prostě myslím si, že poměrně dobře znám a myslím si, že je tam málo třecích ploch. Ale důležité podle mě je říct si pět silných priorit. Určitý prostě počet, malé přirozené číslo, ne 40 bodů, když říkáme, tohle budeme hodně chtít. Jo, tohle je prostě to naše, za co budeme bojovat prostě a budeme třeba schopni si to i prostě pak někde vyválčit. Ale co to přesně bude, fakt myslím, že to je na vás. Jako. A jedna otázka, vy jste říkal, že byste někdy že byste nešel tam jako kandidovat, kdyby vám to nešlo jako přes ústa něco. Piráti mají dost kontroverzní legalizaci drog a vím, že jako starší občané s tím mají docela velké problémy. A mě by zajímal... Starší občané urazili. Ne, tak jako starší než... Jako ode mě jste starší. A mě bylo to, že kdyby se vás na to nějaký reportér zeptal, protože oni budou chtět být někteří pichlaví, tak jak by se jim já jsem 100% za legalizaci měkkých drog, protože když už tady můžeme jako chlastat pivo a kouřit, tak jako nevím prostě, proč by ta tráva nemohla být jako legalizovaná, když je to možná ještě méně prostě škodlivý a tak dále. Asi bych jenom znášel dotaz u tvrdých drog s enormní návykovostí, jo, kde ale zase to je spíš hodně lékařská odborná otázka, nebo tady nechci dělat všeználka. Kde samozřejmě to třeba přijde jakoby poměrně riskantní, kdyby se to jakoby hodně uvolnilo. Já si už dovedu jako podnikatel okamžitě představit, jak prostě vyběhnou lidi, kteří to takhle jako budou někde přibalovat k balení časopisu Chvilka pro tebe zdarma a už to valí. Jo. To prostě macha na to. Jo. Jako, víte, lidi, občas je potřeba lidi malinko chránit před sebou sami, je to hrozný teda, jakoby, je to tak. Jo. A samozřejmě děti teda, jo, jako to jsou takové dvě věci, kde bych řekl, děti před drogama rozhodně chrání, prostě dokud to nemá vlastně rozum, ne, to nejde, jo, to jako si myslím, že aby se to balilo ke sluníčku, nebo tak, jako to,
ne. Takže rozhodně legalizaci měkkých drog, já si myslím, že uvolnění úřady tvrdých drog, ale samozřejmě vždycky to je otázka podle mě jakoby ty síly návykovosti. A třeba je to jedna věc, kterou bych i já rád třeba jako prodiskutoval případně jako dobrými lékařskými experty, jak oni to vidí ze svých pozice, neboli tím pro ty drogové scény, ne myslím, že ty represivní teda, ale spíš ty pomáhající. Jo, jak vidí tady tu problematiku. Takže jako to já znám, to, jako, to jsem rád, že tady se sám jako zhodujem, a myslím, že nemám. Já bych měl dotaz možná jenom formální, jak se stavíte k otevřeným datům, která vznikají prostě maximální podpora. Jako transparentnost, to je snad jako number one, vůbec. Protože, víte co, jako přijde mě svým způsobem hloupé a kontraproduktivní teď s hroznou slávou honit bývší korupčníky. Protože 99% toho je bezpečně zametený. Prostě už se nikdo, pokud nebyli úplně hloupí, tak to je zametený tak, že prostě na to nikdo nikdy nedojde a státní orgány si udělají blamáž. Což už jako víceméně si i dělají. Jo? Vždycky jako chytnou jednoho ze sta. Ale to, co je potřeba naopak, že jako s maximálním úsilím a péčí dělat, tak prostě zužovat to prostě ty podmínky a zabraňovat tomu, aby prostě snadno se dalo krást. Jo? Což samozřejmě se otevřeně na to, jako to je vyšitý. Jako v tom máte ve mně nejhlasitějšího zastánce, až včetně jako extrémních jako typu třeba povinný, já nevím, videa ze zasedání rad a podobně, prostě to jde do, o tom, že jako ze smlouvy mají být úplně všechny ven. A ještě já řeknu, jako je, úplně mě se mě otevírá kudla v kapse, když vidím argumentaci, že ve smlouvách je obchodní tajemství. Tak ať nejdou do těch tendrů, ať nejdou do těch tendrů, když mají principiálně. To je naprosto nesmysl, naprostá výmluva, kterým chtějí zakrývat sviňárny, prostě definitivně. Není, v podstatě neexistuje obchodní tajemství, tak pokud obchoduje s veřejnou zprávou, zapomíná obchodní tajemství, tak obchoduje s někým jiným, jako, jo, to je jasný, jo. Děkuji. Jo, právě. Tady v rozhovoru z roku 2010 čtu, že chcete volit TOP 09, jak se na to díváte dneska? Víte, já řeknu, já budu upřímný, jako nemyslím si, že Kalousek je ten největší zloduch na této planetě. Jo. On je to asi jako je trošku jako, asi napáchal nějaké věci jako v minulosti. Z těch ranějších si myslím, že zásadní průser má v hazardu, který prostě kryl. Jo. To si opravdu si myslím, že to je jako to je jeho triko prostě. Topka mě v té době, víte, to je vždycky jakoby, je to svým způsobem nejmenším zlu. Jo. V určitý době byla Topka dle mého názoru z těch velkých stran nejvolitelnější subjekt, protože prostě ODSka je hold opravdu jako se bude na záznam, že? Je prostě prolezlá, je to tak, jako to, jakoby ta symbioza prostě podnikatelsko-politických zájmů je tam prostě tak jakoby pročervivělá, že už to jako asi nikdo nevyléčí. Sociální byli tenkrát snad se Zemanem nebo s Grossem, něco takové, tak prostě to bylo taky jako poměrně hrozný. A myslím si, že třeba vy jste teprve byli jakoby ve stádiu zrodu zelení, byli malí prostě, tam byl, navíc jste měli ještě tenkrát, jasně, vy jste tenkrát prostě si prožili svoje, jo. Takže opravdu si myslím, že vy jste, a zase můžu říct, že a řeknu upřímně, na topce není úplně špatné jejich jakoby proevropanský kariér, který je podle mě autentický, není to tam žádný prostě nějaký kalkul. Je to de facto jedna z mála svých velkých stran, který jakoby jakýsi proevropský etos prostě jakoby tam mají. A no a pak třeba tam byly ty zklamání jako typu prostě ministr Drábek, kde si myslím, že to bylo jako hodně tvrdý, jo? Že tam si myslím, že jako to byl teda jako flop, jako prase to, co tam jakoby zavámili. Tak ono to taky je nahoru dolů, jo? Takže tak ty obce a já jsem mi teda jednou volil, to se přiznám, to já nebudu tady jako tajit, koho jsem volil, to nebudu, jo? To jako. Já dokonce, když jsem na začátku viděl Piráty, tak jsem si říkal, a viděl jsem prvotní jakoby názory, jsem si říkal, no kluci potřebují vyzrát, ale musím říct, že jste vyzráli strašně rychle, jo? To je úžasný prostě. Dnes to je v podstatě podepsat jako šmahem, třeba když jste vznikali, tak jako za mě ne, jo, ale prostě myslím, že prostě ten posun na to vytříbení názoru je tam úplně fantastický. A jako můžu říct ještě to, že já hodně čtu vlastně původní Piráty, tam vlastně kde se jakoby rodí, jako že jo, švédsky, ani Falklingyho, tam ty dámy a spodobně, a přijde mě to jako neuvěřitelně chytrý a dobrý, jo. Prostě mě tam vidím prostě strašně silné jakoby intelektuální potenciál. Pokud se jako postupně dostává jako třídy a tvoří tady, jak to je jako nějakou fantazii. Já se ve svých vyjádření docela jakoby nevybírají, protože nemám rád takový nějaký vložení a skrývání, takže tam určitě najdete třeba věci, s kterými nebudete souhlasit, ale to je život prostě.
Mě zajímá ta retrospektiva, jako, jo, protože člověk... No tak dneska bych nějaký, je nevolil, ale... Jako má nějaký názor, udělá nějaký rozhodnutí, postupem času jako si řekne, jo, no, dobrý, no. Špatný, já se třeba, situace. Ani nemyslím, že to bylo tehdy špatné rozhodnutí třeba i volit, jo, prostě určitě si, jako opravdu si myslím, že nebylo úplně jednoduché najít v té době jako silnou volitelnou stranu, ale prostě tak ta topka z toho vycházela jako jak štáč prostě. Dneska už si myslím, že ne, protože to je jedno, to je jako na další diskusi. Já se teda zeptám, sice jste to už tak zmínil, v případě, že by byla koalice v pořadí Pirátí, Zelení, tak byste vlastně vystupoval jako kdyby kandidát Pirátů. Protože to tak se asi nejvíc říká. Já mám trošičku takový, jako bych řekl věc, že kolikrát jsme už byli někde v nějaké koalici a o Pirátech jsem vždycky nemluvil, když jsme byli na druhém místě, tak Piráti ne. A pak se člověk potkává s lidma a oni vždycky říkají, prostě něco dělají ty Piráti. Když o vás nikdo nic neví, nikdo nic není. Ono to je i třeba sežit Brno, jako já to chválím, jak je to tam, udělají tam kus práce, všechno možný, ale když se něco zmíní v novinách, když někde je, tak žít Brno prostě je perfektní, ale ty Piráti tam někde jsou bokem. A proto třeba moje myšlenka je taková, že i za těch podmínek, co tam říkal kolega ze Zelený, že by ale měli třeba druhý, třetí místo, my a čtvrtý, ta druhý, třetí a mě a čtvrtý, tak já v tom okamžiku si myslím, že by asi to tak možná mělo být, aby se o Pirátech víc mluvilo. Protože hlavně lidi na vesnicích, on tam bydlí jeden člověk, tam bydlí jeden člověk a on je Pirát. A když to bude kandidátka Zelených a někde pozadí ty Piráti, tak on ani do ty kandidátky nepůjde, protože se mu budou lidi smát. Právě o tom, jak se to bude jmenovat, kdo bude čí kandidát, to je fakt na vaší domluvě. Jo. Prostě, aby řekl, kam mě posadíte, tam budu pomáhat, jo, se všech sil, které mě budou stačit. Opravdu to nemám jako, protože já jsem si svoje ambice splnil, jo, takže jako, nemusím teď se prostit, že budu dát někde za někoho. Ale jako tak, jak jestli ta otázka zněla, tak jestli jsem tady pochopil tu otázku, tam ten otázník úplně nebyl. Ano, prostě jsem kandidátem prostě koalice, což jsou Piráti a Zelení, prostě tyto dvě strany a já i vnímám jakoby silama víceméně rovnocené, jo? Jako nečtu, že bych měl nějaký poslední průzkumy, ale myslím si, že jsou prostě to strany, které jsou obě prostě krásně vyprofilované, jo? Prostě jsou to strany prostě, které jakoby jako nejsou účelové a nejsou pragmatické, že by takhle jako hned někde a vnímám se prostě jako rovnoceným měrou jedné, ale jenom chci říct, že tam asi musí být ze zákona, že je monominová jedna, jo? Takže prostě tam bude... O tom právě mluvím. No, ale to jinak nemůže jasně, to prosím. Já mám teďka něco takového, jako něco mezi tím, tady jak zazněla ta otázka, že je potřeba si uvědomit, že do magistrátu, do komunálních voleb jsme šli, ne Piráti s podporou Žít Brno, ale naopak, bylo to Žít Brno s podporou Pirátů. Takže to tak prostě je a i když to řeknu, to těžiště té kampaně a tak bylo prostě takhle stavěný, jo? Čili prostě já to nevnímám jako problematický, prostě, jo, ale tady to je tak, že když to dáme dohromady, tak by to bylo Piráti Zelení s podporou Žít Brno, čili to je úplně jiná věc a ono by to bylo i v tom Brně jiný, ale samozřejmě asi by byla jiný výsledek, kdyby to bylo Piráti s podporou Žít Brno, že jo, jo? A takže prostě, jo, to je potřeba si... Jo, jasně, to bylo jenom, já si to jenom... Jo, jenom jako prostě jenom, abych to vedl na pravou míru. Reagovat na pana Kadeřáka, víceméně podobné smysl, jako říkal Tiboš. V komunálu fakt šlo o to, že Piráti tam byli upozaděni tím, že to bylo s podporou Pirátů. Tady se bavíme o rovnocenné koalici dvou politických subjektů a případné podpoře Žít Brno. S nezávislým lídrem, který by byl, ano, podle zákona musí být nominován nějakou stranou, to už... Jo, když tak budou nominovat, co nám... Nebo může nominovat Žít Brno. Taky můj to je taky cesta. Jo, takže to je úplně jiná situace. Ale jako, rozhodně, pokud bychom se jmenovali jako Zelení a Piráti a Zelení, tak budeme takhle vystupovat. Jsme jeden subjekt v tu chvíli. A rozhodně, jako... Jo, nebude to stejný případ takový, jako v tom... No. Já v těch kampaní si to stejně všichni odpracujeme, jako bych i rád, aby to ještě poznáte, jestli k tomu dojde, já si vás ještě pohoním, jo? To musí fungovat. Zaprvé na to bude dvakrát víc peněz, jo, na kampaň, to není nezanedbatelné, pokud se prostě dají dohromady rozpočty obou subjektů, to není, to pak, jako,
reklamě nebo marketingu to platí tak, že když je dvakrát víc peněz, tak efekt je více násobný. Prostě taková ta intenzita opakování, to je nejhorší, jako když prostě subjekty, každý z nějakým malým, tam má jeden billboard a potom druhý někde, jako, a to je třeba všechno, nebo tam se jednou oběhnou. Jo, to vyvane z té mysli, jo, ale pokud prostě je síla, to jako, pardon, že to takhle říkám, ale hol, to je politika, prostě intenzivně tlačit nebo opakovat několikrát často, v různých formách, které se jako předpokládám nějakým jako výborem nebo něčím prostě pak vymyslí, jak si pro kampaň, tak si myslím, že ten společný efekt jako je fakt multiplikativní. To tak jako je. Mně se jenom na začátek řeknu, to se mně hrozně líbilo, kandidátka Piráti plus Zelení nominovaná Žít Brno, to je vyloženě toho předvolebního, té kampaně, která byla před minulými volbami. Já mám dvě otázky. První, snad se vymáčknu dobře, každý lídr, každé kandidátky bude pokládán v podstatě aspoň médií za kandidáta na hejtmana. Tak se chci jako první zeptat, jak tohle budete akcentovat, jestli ano nebo ne. Nerad bych akcentoval nějaké hejtmanství, prostě nemyslím si, že tohle by měl být ten hlavní akcent, jako když třeba vidím ty volby, kde sebe menší stranička už tam píše budoucí hejtman, hejtmanka, tak je to hrozně směšný. Já bych rád akcentoval opravdu program. Opravdu to, co chceme udělat prostě pro zlepšení kraje. Ani bych se moc jako nevymezoval vůči Haškovi, to je rad vacíny, jo. To prostě je, bych řekl, by mělo být pod naší úroveň. Když se vymezte proti hejtmanovi všech hasičkých stříkaček, se prostě vymezte, bude to super. Jo. Já bych prostě rád opravdu, aby to bylo o tématech. Jo. Protože je super, že prostě obě strany mají téma. Nemá je každá. Jo. Když se na to díváte, tak to je takový bezbřehý populismus jako zleva zprava, aby jsme důchodce neurazili, aby jsme tam státní úředníky. Jako, jo. Ale tady jsou opravdu silný témata a příznivectví. Prostě, jo. Jako vaši voliči se na vás prostě staví. Jo. Takže já bych prostě moc hejtmanství jakoby neakcentoval. A zase upřímně, zase člověk musí mít trošku jakoby realista, jako 40% asi nedosáhne. To by za nás musel kandidovat, nevím kdo. Jako když mě řekne, tak řeknu ano, ale jako fakt bych to jako rád, já bych rád, kdyby to nebylo nutné akcentovat. Teď teda hajtr. Můžu taky, aby řekl, já to zareagoval. Samozřejmě, tohle to není o tom, jestli si uděláte www.hejtman.cz, což Zelení před 7 lety měli, ale o tom, jestli do té kampaně vstoupíte tak, že vás začnou ty lidi a média brát, a ocitnete se takzvaně ve hře. Média brněnská mají tendenci fandit spíše právě těmto široce středovým silám kolem Zelených, Žít Brna, určitě trošku, kdyby tam byl někdo jiný, třeba Topky a podobně. Tím, že se s novináři setkávám každou chvíli, tak vím, že Jirka se s částí mediální brněnské scény dobře zná. Takže to je další takový jako skrytý bonus, na který zase klidně hned zapomeňte. Co je samozřejmě důležité, je prorazit v určitou klíčovou chvíli v průzkume, což se před rokem výborně podařilo. Takže debata s Moravcem, která bez pochyby i příští rok bude, tak tam se sleduje zaprvé, kdo se tam vůbec objeví, a kdo se tam neobjeví, tak se nesleduje, a jak se tam prostě projeví. Takže potom může i outsider s průzkumem 6,1% udělat o dva řády lepší dojem, než prostě reálný kandidát na hejtmana. Takže toto není hra měřování nějakých jako přirození, kdo se víc cítí být budoucím hejtmanem, ale kdo v sobě má ten étos, autoritu a osobnost. Jo? A toto jsem možná tak měl říct v tom jako úvodním expoze, že přemýšlím hodně často o tom, koho postavit třeba v Brně za rok na Senát, jo? A těch lidí je jak šafránu, jo? Blíží se limitné nule a pokud s nimi pak jako jednáme, být třeba jenom oťukávačka, že ani třeba neví, o čem je řeč kolikrát, tak to zůstává skoro jakoby na nule, jo? Takže pro mě je zázrak, že Jura z vesnice za Vítýškou se nechal oslovit a začal o tom vážně uvažovat. Jo, toto je takový malinkatý zázrak. Takže za mě... Že nevím, do čeho jdu. Jo, já ti budu varovat potom, ale jenom mezi čtyřma očima. Ale stejně to je jedno. Já jsem jenom krátku k tomu hejtmanovi. Tady teďka čistě mediálně
a psychologicky. U těch lidí je strašně důležitý, aby bylo vnímaný, že ten lídr je prostě kompatibilní s tím hejtmanem. Jo? To znamená, že třeba na otázku, co byste dělal jako hejtman, musí být připravený odpovědět. Jo? To je jasný, že jo, to jsou vlastně sobě, ale prostě ta mediální rovina je prostě taková, to jsou zkratky. Máte pravdu, to je jasný. Jo? Já nehledám nějaké chyby nebo ani nekadru a podobně, nic takového nejsou ani v té pozici. Mě to zajímá, stejně jako ta druhá moje otázka, je vyloženě ze zájmu zhodnotit při tom, když se, dejme tomu, dostanete, nebo my všichni dostaneme někam na kraj a podobně, v jakékoliv formě, nějakou tu spolupráci na kraji v tom dalším volebním období, s kterými stranami, eventuálně lidmi byste šel do nějaké spolupráce, s kterými nešel, podobně jak jste předtím hodnotil tu topku. Já bych rovnou řekl, že mě zajímá hlavně třeba ANO, když už tam mluvil. To je samozřejmě... Já z těch nějakých relevantních politických stran akorát jedna, která mě proti srsti, a to jsou komunisté. Jo? Hlavně z toho důvodu, že jsou prostě pohrobci strany, která má, ne kvůli levicovosti, jo, já si myslím, že spíš teda hrana, jo, ale kvůli prostě tomu, že mají, že jsou pohrobci prostě strany, která má na rukou prostě potoky krve a nikdy se od toho neodstříhli prostě, jo, to, protože pořád prostě mezi jejich příznivci jsou prostě jako milicionáři a tak, jo, to je, jako zcela vědomě se od toho neodstříhávají, protože prostě by přišli o body a jako je to prostě sprostý. Pak mě taky přijde jako nepřijatelný jakýkoliv hnutí Konvičko, Okamuro, jo, tady ten sort, jo, jako nevím, to asi víte, co se tam může objevit. Co se týká toho dalšího, byl dotaz na ANO. Já si samozřejmě myslím, že ANO je prostě špatný prvek na politické scéně, prostě to není, do demokratické společnosti toto nepatří. Prostě strana podnikatele nepatří, prostě do toho vole. Holt už je tady. Jestli to koalice nebo ne, já bych, víte, kdyby se tomu člověk mohl vyhnout, jo, a prostě opravdu dělat koalici jenom prostě se silami, o kterých třeba úplně za nemusí všem líbit, ale prostě víte, že jsou aspoň vnitřně demokratická, prostě jsou normální součástí jakoby toho spektra víceméně všude a prostě jako varum nicht, co zdem, jako proč ne, když prostě to budou třeba rozumní lidé. Ale tady jako bych řekl, že si asi nechám, bych si nechal samozřejmě poradit, pochopitelně hlavní budete vy jako politický subjekty toho, jestli vlastně to není na mě, já budu vám asi ten, který dá názor. Možná bude mít hlasy, nebo já ani nevím vlastně, jaký je protokol v případě jednání o koalice, jestli se dohadují strany, anebo kandidátka. Já se pokládám, že spíš strany. Proto vy. Podle koaliční smlouvy je to. Podle koaliční smlouvy, jasně. Děkuji za slovo. Samozřejmě, tady k tomu předchází diskuze během tvorby té kandidátky, předvolební kampani, určitý omezení, anebo naopak zase východiska naskytá ta smlouva. Nicméně pro koaliční vyjednávání se sestavuje tým, ideálně prostě s lídrem v čele, nebo ideálně takto. A k tomu, jestli můžu speciálně k tomu ANO, jo. My jsme s nima udělali zatím 3/4 roční zkušenost a ANO v Brně narovná se Babiš. To už je prostě sbírka individuí, různě ideologicky i neideologicky rozkročený, který se prostě jednoho dne sešli a sestavili stranu, posléze kandidátku, a přestože to k mnohým krokům nebo mnohým i třeba osobám mám výhrady, tak ta koalice s nima aspoň na Brně střed je paradoxně pevnější, než musím to říct, a říkal jsem to, vyjadřoval jsem se takhle v poslední době už několikrát, bohužel i než třeba se Zelenými, se kterýma cítím daleko jako blížší pokrvní zpřízněnost, protože se umí chovat víc politicky, takže to je pak vyvážení jako dilema, čili koalice se sestavuje po volbách, karty rozdávají voliči a je dopředu samozřejmě potřeba říct, s kým určitě ne a ke komu případně máme blízko. Jo? Čili tímto nechci vůbec uzavřít diskuzi, jestli s ANO ano, nebo s ANO ne, nebo nevidím. No. Ale takže chtěl bych, že máte na to ještě víc než rok,
a nějaký závěr z toho bude předběžně vyabstrahován, tak aby mohl být snadno použít ve velmi stručné krátké diskuzi v sobotu večer při vyhlášení výsledků voleb a stanovení strategie, což nám se osvědčilo a při případě utrpěného vítězství voleb, já jsem ani nebyl v Brně na tom konci republiky, jsem sedl do auta, vytelefonoval tým strategii, termíny a do jedné do rána jsme jednali, dopadlo to, jak to dopadlo, máme šanci to ovlivňovat a je tam to ano. Jakkoliv prostě, a to se znám s Babišem teda ještě, jo, osobně s tím jsem měl předu velký problém. Já možná, myslím si teda to, že, ale je to můj názor, můžu se mýlit a můžu se to ukázat za rok jinak. Jo? Prostě tam ta neproniknutelnost je docela značná. Já si myslím, že se ano, jako různě chamelonsky tváří jednou tak jednou onak, tak je to strana jakoby vlastně korporativní. Což teda já jako podnikatel si myslím, že je škodlivější než strana pravicová. Jo, se pravicová. A jako podnikatel vám říkám to, že jestli někdo potřebuje pomoc a podporu, tak to nejsou podnikatel. Podnikatel, když je dobrý, tak si to zvládne sám, a když je blbý, tak to nemá co dělat. To znamená, jakoby, jestli má jakoby veřejná sféra něco podporovat, finančně, věcně, zákonodárně, jakkoliv, tak to prostě nejsou podnikatelé. A jako jestli prostě umět cestičku nejlépe ještě těm největším z největším, prostě to je jako podle mě to... Věc je podporovat, druhá věc je odstranit překážky a podnikatelí. Jakoby druhá věc zase bych řekl, že... Si přece jenom myslím, že je lepší prosadit ze svého programu něco než nic, chtě nechtě. Jo. Jako, já vím, že vždycky to zprone, jo, jako by Ježišmarem sněla v koalice, no to musí chodit kanál, a mě bude rodina zdravit, já to chápu, je to hrozně. Jo. Ale pořád si myslím, že je lepší prosadit prostě jakoby dvě věci z programu. A třeba příští rok čtyři, jo, příští, rozumíte, jo, ne, než nic a teď se jako v opozici tam prostě dělat velký hrdiny. No. Jo, ale je to těžké, to je prostě... Takže tak asi. Já jsem chtěl jenom krátce zareagovat k těm koalicím. Já už jsem poslední, protože myslím, že skončil otázky. Po volební. Jasně je to víceméně tak, jak říkal Svatě. K tomu ano, takhle, mě by dávalo docela smysl postavit na kraji podobnou koalici, jaká je na Brně. Jako v rámci nějaké jako spolupráce kraje a města, která v životě nefungovala, protože prostě vždycky, i když byl primátor za ČSSD, Onderka a Heitmann za ČSSD byl Hašek, tak pořád ta spolupráce vůbec nefungovala a šli si po krku. Takže v rámci toho, abychom třeba konečně měli zásady územního rozvoje a tak podobně, tak by bylo fajn, kdyby ta koalice byla nějak kompatibilní s tím, co je na Brně. Ale rozhodně nechci, aby jsme se tlačili do nějaké koalice na sílu, to je jasný. Nicméně jsme politické strany a cílem politických stran je prosazovat svůj program. A prosazovat program se dá v koalici a bohužel ne v opozici. Chápu, že Pirátům vyhovuje opoziční pozice, já ji mám taky rád, prostě ono je to fajn kopat a plivat na to vedení, jasně, je to zábavnější. Nicméně bychom měli být schopni se taky postavit do toho čela. A teď jsem se ztratil, co jsem chtěl říct dál, ale v zásadě takhle. Jako u nás teda ve stručnosti říct kolem toho TT IP, jo, tam jako je to jasný, to znamená... No ne, není to úplně mimo téma, to souvisí, protože ono se to prolíná i až do toho kraje. Jak to souvisí dostat? Souvisí to teďka s tou otázkou, co se týče podpora těch stran, protože vždycky už i v té předvolební kampani zazní od novinářů otázka, půjdete do koalice s těma dle stranama, v čem s těma dle stranama souhlasíte, v čem s těma dle stranama nesouhlasíte. Tohle z toho vždycky padá. Takže proto říkám, že ten hlavní věc, na tý, která se jako nejvíce vidět, rozdíl mezi nama, je spor mezi TOPKO a ODS, který podporují TTIP. Jo, to je jako bych viděl, jo, to vidím jako, jo, že i u těch našich voličů je prostě nejvíc signifikantní tady tahle ta věc. Vztah k TTIP, jo, a myslím, že se to bude dál vyhrocovat, jo. Já myslím, že jsme tenhle rok úspěšně ukončili, jestli někdo nechce závěrečné slovo. Tak já bych jenom tímto rád poděkoval Jiřímu Hlavenkovi. Já děkuji, že jsem mohl.